Vítám vás u dalšího dílu pořadu Chce to změnu. Dnes se budeme věnovat André. Má 32 let, je na mateřské dovolené a v září se vrací zpátky do práce. Nemůže si vybrat džíny a když už najde, jsou krátké, široké nebo jí vůbec nesedí. Měří totiž 185 cm. Ahoj Andreo. Ahoj. Ty jsi nám do mailu napsala, že jsi rok a půl na mateřský a vracíš se zpátky do práce. To byl ten důvod pro změnu? Ano, protože veškerý čas vlastně trávím s Johankou, tak jsem chtěla poradit s líčením, s česáním a s oblečením. Protože potřebuju něco rychlého. Rychle se nalíčit, oblíknout, učesat a odejít do práce. Tak Johanku jsme odevzdali manželovi, ty jsou už doma, dneska celý den se budeme věnovat jenom tobě s pomocí našich odborníků. Těšíš se na to? Těším se a trošku se bojím. Tak pojďme se na to podívat. Moniko, máme Andreu, která je kudrnatá blondýnka. Jakou barvu použijeme a jak ji ostříháme? Budeme trošku stmavovat a určitě musíme pokrátit malinko a určitě máme ofinku. Určitě ji bude slušet. Ofinku? A jak dlouhou ji uděláme ofinku? K obočí. K obočí. A barvu použijeme tmavší do blond nebo do nějaký jiný barvy? Spíš lehce takový jako čaje. Do čaje. S blondětýma milírkama. Nanášíme barvu a chci se tě zeptat, proč jsi vybrala tmavší odstín blond. Protože tady v téhle je hodně světlé, mi přijde hrozně bledá. Takže potřebujeme trošku života do obličeje, do tváře. Takže si myslíš, že jí to přidá šmrnc? Rozhodně. Tak, už je postříhání. Jaký máš pocity, Andreo? Takové smíšené. Myslíš si, že jsi nakrátko nebo máš dlouhý vlasy? Takové střední, ani ne krátké, ani to, co jsem měla. A máš strach? Jo. Co je důležitý u toho, když žehlíme vlasy? Je důležitý před tím, než vůbec budeme foukat nebo žehlit, tak ty vlasy ošetřit a chránit. Vlas se může žehlit až na 180 stupňů, ale je potřeba ho chránit, poněvadž je to hodně. Jasně. A co můžeme použít? Jsou nějaké přípravky na to, tužidla, nebo jsou speciální žehličky, které můžeme použít? V podstatě všechno, co si vyjmenoval. Všechno. A co si použila ty? Já jsem použila nektarmík, protože máme suché vlasy. Co použijeme, když máme vlasy mastné? Použijeme ten samý přípravek nebo jiný? Použijeme ten stejný, protože mastně máme vždycky u hlavy. Když si teda vyžehlíme vlasy a nepoužijeme přípravek, co můžeme udělat pro to, aby jsme si dali dokopy vlasy? Pokud už jsou zničený, tak většinou ostříhat. Takže vždycky používat přípravky na ochranu před žehlením. Tady ti představuju naši modelku Andreu. Ahoj. S hotovýma vlasama. Andrea má malou dcerku a moc času na sebe nemá. Co jí doporučíme? My jsme se v podstatě domluvili, že bychom trošičku víc zvýraznili ty oči. Udělali bychom je výraznější, ale ne nějak obtížné líčení, prostě aby to Andrejka zvládla, ale aby byl vidět trošičku ten rozdíl, protože říkala, že si dává jenom řasenku, na nic jiného v podstatě nezbyde čas, tak jsme se domluvili, že uděláme ty oči výraznější. Budeme přidávat teda řasenku plus... Já bych tam dala jakoby 2 typy stínů, aby bylo vidět prostínování a potom v podstatě jenom tu řasenku. Marti, a můžeme shrnout pár kroků, co máme každé ráno udělat? No, určitě na prvním místě, i když žena nepoužívá make-up, tak každopádně na prvním místě denní krém. Bez toho by v podstatě dneska neměl nikdo odejít, ale ani muži. Takže denní krém je důležitý pro ochranu proti UV záření, dodává hydrataci, takže opravdu výborná věc pro každého člověka, když to tak řeknu. A v tomto případě, když dáváme make-up, tak je to vlastně dobrý i pod, jakoby krém pod make-up.
takže určitě nezapomenout na krém. Potom samozřejmě tedy dáme make-up, dáme pudr, pak už tedy, jak dáma chce, jestli stíny, samozřejmě řasenku, lesk nebo rtěnku, zdravíčko. A co je důležité, každý večer samozřejmě odlíčit se. To je zase číslo 2. Takže ráno krém a večer odlíčit. Já jsem musel na chvíli utíct, protože Martinka říkala, že i muži mají používat ráno denní krém. Já ho ještě nepoužívám, ale od zítřka už budu. Ahoj Marti. Jak vidím, máme hotovo. Ano. Jsi připravena? Ano. Tak pojď. 3, 2, 1, teď. Teď. Ty jo. Ty jo. Jsi to ty? To je úplně někdo jiný. To jsi ty? To je úplně něco jiného, ale je to krásné, ty vlasy, to je úžasné. Oči, ústa, make-up. Nová Andrea. A jak No, se je ti to- líbí? Líbí? Tak to je super. Tak se běž klidně Krásné. podívat blíž. To je úplně někdo jiný. Ale krásné, je to nádherné, je to změna, obrovská změna. Ale příjemná, krásná. Co vybrat pro ženy? Podle barvy, podle dílky nebo podle čeho? Tak doteďka ženy vybírali většinou podle barvy a když si vybrali barvu, tak potom teprve zkusili ten typ, zda jim seděl nebo neseděl. V dnešní době od letošní kolekce máme novinku, je to velká revoluce ve výběru džínů. Slouží nám k tomu velmi zajímavá pomůcka, jsou to vlastně 2 metry, kdy podle těch metrů se změří jednotlivé partie ženského těla a my automaticky poznáme, který střih jim bude sedět. Takže nejdřív my vlastně změříme a pak dáme ten střih. Přesně tak. Máme tady Andreu, která má problém s tím, že si nemůže vybrat džíny. Myslíš, že něco najdem? Myslím, že s tím nebude problém. U nás určitě ne. U tebe jsme zvolili přímo ten střední typ, takzvaný demiker, slimový kalhoty. Proč jsi vybral tak dlouhou košili? Tak vzhledem k tomu, že Andrea je vysoká, tak jsme zvolili delší košili, aby jsme ten pas snížili a i proto jsme dali přímo do pasu nebo těsně pod pás široký pásek, aby jsme rozpůlili postavu a zkrátili vlastně nohy, který má dost vysoký. Tak Honzo, proč sukni a proč velká a dlouhá košile? Tak vzhledem k tomu, že to je poslední pořád letní, tak jsme to chtěli trošku zletnit. Vybrali jsme proto kratší sukni, k tomu delší košily, aby jsme tělo rozdělili na 2 poloviny a aby jsme nohy trošku zkrátili. Já jsem Honzův model doplnil řetízkama, svetrem, šátkem, protože tím, že už je konec srpna, tak někdy bývá i zima. Tak proto si můžete ten model vzít jako s šátkem, tak se svetrem a taky s dalšíma jinýma věcma. Tady ten růžový model jsme vybrali pro Andreu, protože my máme pro ní takový malinký překvapení. Někdo přišel, Andrea. Ahoj. Kdo to je? To je mami? Maminko, Jojisko, přijď za mnou. je to maminka? Co je to je? Je to mami? Ahoj, Dane. Ahoj, My tě ahoj. tady vítáme. Co říkáš na svoji ženu? Je to ona? No není, no. Asi si budu muset hodně zvykat. No my jsme ji taky museli představit samu sebe, Jo, protože jo. se nepoznala. Co říkáš? No je to super.
první kritička dorazila, vidíme, že se jí změna tvoje líbila. Co ty na to? Co ti dal tady ten den? Já jsem spokojená, byla jsem hodně překvapená a užila jsem si den, kdy jsem nemusela v podstatě vůbec nic dělat. Byla jsem v péči kadeřnice, vizážistky, stylisty a byla jsem strašně spokojená. Jsem nadšená. Johanka je taky spokojená. Manžela jsme viděli, že je taky spokojený. Jaký to bude od dneška? Každý ráno foukat vlasy, žehlit vlasy? No, uvidíme podle času. Někdy určitě vyžehlíme a když bude málo času, tak vlastně vlasy jsou nachystané i na to, že se zase zvlní, takže bude přirozený vlnitý účes. A dostala jsem rady, jak pečovat s afinou a celkově jak se starat o vlasy, takže to určitě využiju. Budu mít víc sebevědomí každopádně, když půjdu do práce. To jsme si všimli také. Ako ste sami mohli vidieť, Andrea prežila deň plný zmien. Nie len to, že má kompletne novú vizáž, ale hlavne to, že je z nej sebavedomá žena, ktorá je pripravená vrátiť sa späť do práce. Ste aj vy v podobnej situácii? Napíšte nám na známu adresu chcetozmenu@publictv.cz a na budúce možno vyberieme práve vás. Majte sa krásne, neboli mějte se hezky. Ahoj.